Řada kartáčků Oral-B Smart přišla na trh na podzim roku 2017. Ono to má hodně čistících režimů. My jsme se ale rozhodli všechny modely otestovat, no a dneska tu pro vás máme Braun Oral-B Smart 4. To je on. Hodnocení opět začínáme výdrží baterie. Ta je u tohoto modelu až 2 týdny, a to díky kvalitní Lion baterii. Jako u každého kartáčku Oral-B, tak i tady platí, že pro něj můžete použít všechny hlavice, včetně těch dětských. Časovač je naprostým standardem, tady najdete konkrétně 2-minutový rozdělený do půlminutových úseků. Přílišný tlak na zuby za vás ohlídá senzor tlaku, který se rozsvítí červeně, když na kartáček budete moc tlačit. Abyste si přizpůsobili čištění svým potřebám, máte k dispozici 3 režimy čištění. Běžný, jemný a taky pro leštění zubů. Bonusem u verze kartáčku Smart je možnost propojení pomocí Bluetooth s chytrým telefonem. Obsah balení je standardní, tedy nabíjecí stojánek, ten máme tady, na který ale můžete nasadit držák na 2 hlavice. Kartáček je vyrobený z kombinace hladkého plastu a protiskluzového materiálu. Tělo je hezky štíhlé a příjemně se drží i v mokrých rukou. Vizuální kontrola senzoru tlaku je tady stejná jako u jiných modelů a dobře viditelná. Postrádáme ale ikony režimu čištění a i speciální tlačítko pro jejich volbu. Kartáček se nabíjí v klasickém stojánku, který je dostatečně stabilní. Celkově tento kartáček hodnotíme 80%. U rotačního kartáčku musíme pochválit hlavně delší výdrž baterie s příchodem Lion baterií. Funkcí navíc je propojení s mobilním telefonem prostřednictvím Bluetooth pro lepší přehled o čištění. Kvalita zpracování a kompatibilita se všemi hlavicemi Oral-B je stejná jako vždycky. Jako u všech podobných modelů, ale postrádáme ikony pro zvolený režim. Kartáček je dobrý pro někoho, kdo chce mít o čištění přehled díky mobilní aplikaci a využije všechny 3 režimy čištění.